Krásný den, milí diváci a divačky tohoto videa. Já vás srdečně vítám. Já jsem se delší čas neozvala, možná jste si toho někteří všimli a ti, kteří jste si toho nevšimli, tak já jsem před koncem roku hodně natáčela pro Příznaky transformace, což je portál osobního rozvoje na YouTube. Takže pokud byste chtěli, tak se tam můžete případně podívat na některé z mých rozhovorů s mými hosty a hostkyněmi. To je jen takové doporučení a já bych dneska ráda krátce pohovořila o tom, co se vlastně teďka děje, samozřejmě z pohledu mého, to znamená tak, jak to cítím, jak to vnímám, může to s vámi nějak souznít nebo rezonovat a taky nemusí. Jedno z mých posledních videí bylo o transformaci, o tom, co se vlastně děje, co teďka momentálně probíhá, co se všechno vlastně mění v našich životech. Nevím, jestli vy to vnímáte stejně nebo podobně, ale děje se toho opravdu hodně a já bych především dneska, tak jak bych ráda tohle video pojmenovala, že se doslova rozpadají iluze. Skutečně mám pocit, někde mezi dvěmi světy. Ten jeden je ten starý, který známe, to jsou ty naučené mechanismy, staré programy, to, co už nám neslouží, takové to, já to skoro pojmenovávám až takové to staré moje já. A na druhé straně je to nové, to úplně jiné. Něco, z čeho já osobně vnímám velkou lehkost bytí, skutečně velkou radost ze života, radost z toho spolutvoření vůbec se životem a pak následně samozřejmě i se všemi ostatními, to znamená spolu vytvářet s ostatními lidmi tenhle svět v něco krásného. Ono, ač na první pohled se to nezdá, protože ta situace celková, teďka celosvětová, by se mohla minimálně z pohledu médií zdát jako vlastně velmi těžká, katastrofická. Ale pokud to máte podobně jako já a mnoho dalších lidí a nepřikládáte tomuhle ten důraz, nesledujete to a necháváte to spíš, ať to kolem vás tak nějak v klidu jenom proběhne, propluje, tak se vás to vlastně nedotýká. A já mám pocit, že to je teďka to nejdůležitější, co bychom měli dělat. Vlastně nezaměřovat vůbec tu svoji pozornost na cokoliv, co se nás snaží odvést od toho vnitřního klidu a míru. Ať to zní jakkoliv nadneseně klid a mír, ale já to tak opravdu vnímám. Protože my jsme dříve byli naučení podle těch starých systémů a podle toho starého mechanismu, tak jsme byli naučeni na ten výkon. To znamená, všechno jsme se snažili vždycky vymyslet. Hodně jsme zapojovali tu racionální mysl. A určitě víte, myslím, že všichni to známe ze svých životů, že to příliš nefungovalo a nebo to funguje spíše krátkodobě, že tam přesto, že se třeba některé věci podaří, tak z dlouhodobého hlediska to většinou nemá ten kýžený efekt, to znamená to vnitřní naplnění. Skutečně ten vnitřní pocit štěstí, radosti, blahobytu, hojnosti po všech stránkách našeho života. A teď mám pocit, že právě to nové paradigma je postavené na tom, že my máme se jednoduše dostat do takového, až bych řekla, možná meditativního stavu. Určité vděčnosti, neustálého přijímání vlastně. Nechci snad říkat ani očekávání toho nejlepšího, protože jestliže očekáváme, tak bychom taky mohli očekávat třeba po zbytek života. Spíše je to o takovém naladění se skutečně na ten přítomný okamžik, ještě daleko radikálněji než kdy předtím. A být v něm naprosto zakotvení a s takovým tím pevným vědomím toho, že se děje to nejlepší a že se to děje už teď. V takové té jako spolupráci s tím naším životem. Skutečně, já mám pocit, že se tady opravdu vytváří úplně nové lidské bytosti, které opravdu budeme podle mě tvořit úplně jinak. Úplně jinak. Hodně pracuji s vizualizací a musím říci, že většina odpovědí na moje otázky je velmi jednoduchá.
je velmi jednoduchá a mnohdy až velmi nečekaná. Nečekaně jednoduchá. Je to opravdu o tom zůstaň v klidu. Zůstaň v klidu. Zůstaň v radosti. Prostě buď nadšená z toho, co přichází. Nenech se jakoby strhnout těmi věcmi, které se kolem tebe dějí, těmi informacemi, tou tíhou, řekněme, těch starých programů, toho, co nás třeba v životě ještě dohání někde z minulosti, protože určitě je i taková doba, kdy, řekněme, vlastně se ještě jako dočišťují ty věci minulé. To znamená, že ještě než překročíme do toho nového, tak tohle je asi potřeba ještě nějak integrovat, zpracovat, ukončit to, už to vlastně opustit, odevzdat to. Taky velké téma současnosti. Odevzdat to a už se s tím jakoby dál netáhnout. Odevzdat to naprosto v důvěře tomu životu. A paradoxně ta situace současná nás k tomu dokonale pobízí, protože když se to tak vezmeme, tak mnozí z nás prošli, a i já, i mě se to týká, ještě na konci roku minulýho, přestože jsem třeba některé změny už nečekala, myslela jsem si, že tento rok se odstartuje úplně jiným směrem, tak přesto ty změny přišly docela nečekaně, poslední měsíc v prosinci. A vlastně taky jsem byla překvapená a říkala jsem si, páni, tak to je zajímavé, protože tady evidentně je ještě něco, co mě daleko více ještě ponouká k tomu, hele, ještě víc běž tou svojí cestou, ještě víc buď sama sebou. A ty okolnosti samozřejmě vnější se vždycky jenom poskládají, jak krásně říkám a mám to velmi ráda, ty věci se nedějí nám, ale pro nás. To znamená, že ty věci se báječně poskládají vlastně přesně tak, jak my je evidentně potřebujeme mít. Ať se nám to líbí nebo nelíbí, ale ve chvíli, kdy to přijmeme, pustíme konečně ty opratě a necháme toho koně, prostě ať nás veze tam, kam on uzná za vhodné, ten kůň, neboli náš život, protože on evidentně ví daleko lépe. On daleko lépe ví, co je pro nás to dobré. Takže mít určitou vizi, mít nějakou představu svých snů, plánů, cílů, tužeb, to určitě ano. A myslím si, že tohle všichni poznáme. Je to jednoduché. Pokud nevíte, zkuste svou vizualizaci, zkuste si představit, co by kdyby, jak by to vypadalo, kdybyste byli tam, dělali tohle, nebo naopak, kdybyste byli tam a dělali tohle. A nebo někdy je také určitě cesta i to nechat. Pokud třeba skutečně nevíte, nebo si připadáte roztříštění v tom hledání, tak já opravdu doporučuji nechat to. Dát si ten klid, dát si ten prostor, dát si to uvolnění, odpočinout, možná chvíli se věnovat úplně něčemu jinému, jak se říká, vždycky ty ideální, nejlepší myšlenky, nápady, směry, nové směry, to všechno přichází ve chvíli, kdy to propustíme a nelpíme na tom. Ale ve chvíli, kdy od rána do večera se zaměřujeme jedním směrem na to konkrétní řešení a snažíme se to nějak vynutit, tak to nefunguje. Takže já teď skutečně mám pocit, že my jsme mezi dvěmi světy. Tím starým, kde ještě jsou ty naše staré programy a přesvědčení, dám příklad takový velmi oblíbený, že život je boj, že je těžký, že si všechno musíme nějak vybojovat, vynutit tvrdou prací, že nemůžeme nebo že si nemůžeme dovolit to nejlepší sami pro sebe, pokud my nejsme sami perfektní. A tak dál, a tak dál, a tak dál. Prostě těch programů přesvědčení minulých, které nám byly vštěpeny, a to určitě znáte už i z předchozích mých nebo jiných videí, lidí, kteří se zaměřují tímto směrem. A je nás opravdu hodně, já jsem za to nesmírně ráda, že mnoho lidí o tom neustále mluví, protože ty odpovědi hledáme všichni. Jsme v tom všichni, jsme všichni na jedné lodi jménem tahle země, krásná země, která nám nabízí velkou hojnost a bohatství. Jen si to dovolit vidět. A je fajn, že si můžeme vykousávat postupně, sbírat tu inspiraci, inspirovat se tím, jak to mají ostatní lidé.
Takže i tohle je velmi důležité v této době. A já jsem vlastně nesmírně vděčná za to, že v této době jsme, protože, jak říkám, jsme, tuším, někde mezi. To staré, to už opravdu nechceme. To už cítím velmi intenzivně, že to už vlastně někdy mám pocit, že už ani nemá smysl nad tím přemýšlet. Že už nemá vůbec smysl vlastně ani některé věci řešit, takzvaně čistit, vracet se tam zpátky v nějakých třeba terapiích, i když samozřejmě pokud to cítíte jako cestu, tak je to určitě správně. Ale možná i tím, že hodně medituji a je vidět, že teď se asi zřejmě ty roky těch meditací a té práce na sobě skutečně, bych řekla, začínají měnit v ten skutečný poklad, tak já mám pocit, že už je to jako kdyby zbytečné, že už opravdu stačí jenom, když to přeženu, tak jako lusknutím prstu se přenést už do těch nových energií, které už tohle prostě neznají, už to nepotřebují. Nemáme to takzvaně zapotřebí se vracet do něčeho těžkého. Je to určitě hodně o tom dovolit si. To je určitě také velké téma mnohých z nás. Dovolit si to. Protože obzvláště pokud jsme byli vychováni v tom, že něco na nás není perfektní nebo že něco neumíme perfektně, tak si samozřejmě nechceme dovolit ty výsledky, protože si je samozřejmě nezasloužíme takzvaně. Není to tak, přátelé, není to tak. Já vnímám, že ten život nás skutečně miluje, každého z nás. My jsme tím životem, my jsme ta energie, my jsme ta existence, my jsme to, přes co se ta existence vlastně poznává, tvoří, rozpíná. To znamená, když tvoříme něco, cokoliv, obraz, když tvoříme něco s ostatními lidmi, tak se vlastně ta existence může rozpínat a ona tohle přesně chce a potřebuje. A my jsme tím prostředníkem, jak by nás potom mohla nemilovat? To nedává smysl. Je to opravdu jenom o té mysli, která nám tam zasadila mnoho klínů, mnoho programů, které ale naštěstí už teď vnímám, že se tak nějak rozpadají na prach. Ta iluze se úplně rozpadá na prach. Ta iluze toho, co můžeme, co nemůžeme, co jsme, co nejsme, co si můžeme dovolit, co nemůžeme, jestli jsme dokonalí, báječní nebo nejsme, to jsou všechno iluze. Všechno jsou iluze. Otevřeme se všemu, co jsme, všemu, čemu můžeme se otevřít, všemu, co je tady pro nás přichystáno. A já to cítím jako velkou explozi, protože návrat do života se vším všudy, a možná pokud jste měli podobnou cestu jako já, takové hodně těžké dětství, které nebylo tou radostí moc naplněné, tak možná teď cítíte tu obrovskou touhu začít opravdu žít naplno, se vším všudy, dovolit si to. A já, i když jsem tyhle videa už natáčela, řekněme i pár let dozadu, tak teď teprve opravdu vnímám tento, řekněme, rok, přechod do vodnáře, vodnářského věku, nový věk, nová doba, všechno lehké, svěží, energické, v pohybu. Rok 2021 je také o pohybu, protože je to číslo 5, což je dynamika, mimo jiné mé životní číslo, 5, takže já se velmi těším na ty změny, které teď přijdou v mém životě a nebráním se ničemu. Těším se na to. Těším se na to, nelpěme na ničem, nemá to smysl. Ani věci, ani staré programy, ani staré vztahy, pokud nefungují, vydejte se vlastní cestou, protože tam někde vás čeká evidentně nějaký potenciál, který teprve můžete naplnit. My všichni. Já jsem o tom přesvědčená. A pokud tohle s vámi rezonuje, není co dodat. A pokud ne, možná to s vámi bude rezonovat někdy později. Ale každopádně, přátelé, já vám přeju nádherný čas, užívejme, já se vám zase ozvu u nějakého dalšího videa. A užívejte, pokud je takhle nádherný den jako tento, užívejte, nasávejte sluneční paprsky a představujte si, vizualizujte si, jak se vaše tělo odlehčuje, mění, transformuje na všechno nové, lehké a svěží. Moc vás zdravím z tohohle nádherného dne a těším se u příštího videa.